vůbec děláme, když jsme mohli ještě spát. Stal se mi takový sen. Byl ten pes a kolem mě probíhaly děti. Ale oni se ho vůbec nevšímali, přitom byl veliký a mohli jim ublížit. Ale on tam jen stál, jako by splnul s okolím, které kolem něj pasivně existovalo. Nevím, co to všechno znamená. Malý jsem chtěl být vždycky strojvedoucí. Ne, vlastně to až později. Že mě to něco fascinovalo. Sedět uvnitř, řídit ten obrovský kos, sledovat ty neuvěřitelně dlouhý koleje. O čem to mluvíš? Nevím. Nevím. Já mě padne jistý smutek v místech, jako je tohle. Jako by to předpovídalo náš osud, který nás jako lidstvo čeká. Nemyslím, že by to předpovídalo náš osud. Ten pesimismus se k tomu nehodí. Pesimismu. Jak jinak? Řecký chrámy na tom nejsou vůbec o nic líp. Zobrazení ideálů. Prostřed týhle marnosti, pustoty. Všichni se bez tak snažíme budovat. A stále naše chrámy a uskutečňovat naše ideály. Nakonec se všichni odcitneme uprostřed toku času, který nás společně s okolím pohltí a rozpráší.
Tomáši, tady jsem. Je to zajímavý místo, myslím, že z toho budou dobrý fotky. Připadám tak volně, až z toho mám strach. Když opustíš veškeré lidstvo a zůstaneš sám s jeho ostatky. Těmi krásnými ostatky. Ne, to ne. Určitě i v tomhle světě existují nějací lidé. Nevyhlédla. Zvuk kočárových per už nebyl slyšet, sotva slyšitelně zněly rolničky. Štěkot psů prozradil, že kočár přijel i vesnici a kolem dokola zbyla pustá pole, vesnice před ním a on sám, osamělý a všemu cizí, osaměle kráčející opuštěnou silnicí. Ztrácím se tu. Nevím proč s tebou, ale ten pocit prázdnoty, pocit volnosti, já nevím. Nemyslím, že na tomhle světě je krásný. Ale jsou chvíle, kdy se na vše zapomene. Všichni ty šílenci, blázni, géniové. A kde jsme? Pojďme pryč.